Just a person on the way home. Yeah. Vidíš, baby, girl, jsem ofenzivní typ. Možná až moc rád, proto stáhnu 8 v jedný čáře, pick Barbery. Paralény plus, promiň nitro, nitron, Panamera, turbo, sam, Vengardium, Leviosom, men kouzla, vampír, tajemství hlavě svý. Na krku věcí klíč, nad každým zámkem, klika doma, na srži potkám Lilka, první je kosti. Oh. Město plný vibrací, stačí jenom vibraci, bolím venku po noci, gang, místo rodičů, konverzace o nitru, místo emocí pervitin, vidím tam, kam nevidí, ignoruju pomluvy, sám víš, jak to je, přes palbu patří každý idiot, karma léčí nervy jako Rivotril, na svetru je krokodýl, a jsem real, uzavřem deal, pokud to všechno není jenom dream. Chci mít pravdu na sobě, chci mít pravdu nahoru, nechci slzy nad drobem, chci pravdu nahranou na stopě, jsem životu už dávno na stopě, tyhle dárny osvobodně, osvoboď mě, dej mi cash, nikdo ko. Takže, ale děláš to znovu jako od začátku.